sobotu 20. května pořádala volejbalová přípravka dívek v Kralupech nad Vltavou turnaj dvojic. Turnaje se zúčastnilo celkem 16 družstev z Kralup nad Vltavou, Zruče nad Sázavou a Benešova. Každá dvojice se hrála celkem 8 velmi vyčerpávajících zápasů. Děvčata z Kralup se chtěla před domácím publikem ukázat. Velice toužila zopakovat svůj triumf turnaje v Benešově, kde nejlepší družstvo obsadilo první místo. I trenéři si velmi přáli, aby na domácím turnaji dívky předvedly co nejlepší výkony a zároveň nepodléhaly tlaku z obhajoby. A povedlo se. Celkem 5 družstev z Kralup se umístilo na prvních 8 místech. Dvojice Katka Švédová a Klára Jirků neprohrála ani jednou a získala vytoužené první místo. Překvapení pro trenéry připravila mladá dvojice Míša Pokorná a Verča Vodilová, když vybojovala úžasné 4. místo. Trému svázaná dvojice ve složení Daniela Junášková a Markéta Tomandlová obsadila nakonec krásné 5. místo. Další mladou dvojicí byla Tereza Malíková s Nikolou Durdoňovou a Tereza Davidová s Míšou Brožovskou. Tyto dvě dvojice obsadily 7. a 8. místo. Pouze 3 místa zbyla na soupeřky v první osmičce. Na 11. místě se umístila dvojice Denisa Keplová a Tereza Kučerová. Obě dívky jsou talentované a doufáme, že i oni v příštích turnajích budou obsazovat přední místa. Nejmladšími a nejmenšími účastnicemi turnaje byly Lucka Musilová a Míša Šrámková. Pro ně byl turnaj premiérou a své úspěchy mají teprve před sebou. Turnajovou premiéru díky chybějícímu družstvu soupeřek absolvovaly také náhradnice Lucka Provazníková, Lucka Prášilová a Jana Grigelová. Dívky se již velmi těší na další turnaj, který se bude konat 18. června ve Zruči nad Sázavou. Tentokrát budou děvčata hrát ve trojicích a vyzkouší si také hru na plážovém písku. Bylo by velkým úspěchem, kdyby se jim podařilo nepřetrhnout vítěznou šňůru. Volejbalový oddíl zve všechny příznivce sportu na mezinárodní turnaj Memoriál Simony Machanové, který se uskuteční v sobotu 10. června 2006. Slavnostní nástup začne v 9 hodin na Sokoláku u nemocnice. V případě nepříznivého počasí se bude hrát v tělocvičně základní školy generála Klapálka.